Píčo. Nedal jsem mu, já jsem asi rimnul. Píčo ten byl. Tam dá kabel. Ale prdík. Ty vole. Zavání, píčo. Vole, takovej zásor, vole. Jako první deset. Jak si můžeš kurva takhle usrat? Ej, to nejde. Na prdele. Věděl. Takže už si zamlčeli. Umělej. Na okně. Já jsem dělal hnedka semka. Tady. Ne, tam vlastně jo. A také do townu. Jedu s tím Defenderem, nebo co to je, ne. Ta IS-6, nebo co to teďka ten Martyho a Linkin Park tam má. A ten a oja, kámo. Spojenec. A to zase odměl. A baby, go. Pičo ten byl.
Tank. Já jsem tu... Ty vole, ten tank miluju. A máš bisy. Blitka. Ty si poradí 67. Že nechtěl bych mít křivý pér. Podíval se na statistiky. Já jsem s tím spokojený. Je to velký Vem si, že já jsem měl před 2 rokama nějakých 900. Ve...